Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí přátelé. Hodně často se teď setkávám s obavami učitelek a učitelů, kteří musí přejít na online výuku a mají strach, že to nezvládnou. Že to nezvládnou technicky, organizačně a asi nejčastěji říkají, že jsou na to už staří. Zkrátka mají strach. No, podívejte. Já už taky nejsem zrovna žádný teenager a ve školství se pohybuju hodně dlouho na to, abych věděl, že na věku opravdu nezáleží. Když se podíváte na lidi, kteří opravdu e-learning a online výuku dělají na hodně dobré úrovni, a když se podíváte na školy, které mají už e-learning zavedený delší dobu, tak zjistíte, že zatím opravdu nestojí žádní jako mladíci. Myslím teď mladíky jako fyzicky. Spíš jde o nějaké nastavení mysli, o způsob uvažování. A možná bych mohl říct i to, že třeba pokud je člověk nějak mentálně starý, tak takový už může být třeba ve 20 a zkrátka, ten věk opravdu není to nejvíce důležité. Můžu zase říct příklad třeba ze svého života mimo školství trošku. Moje maminka je bývalá učitelka. Teda, jestli něco takového jako bývalá učitelka existuje, protože učitel to je spíš diagnóza. No a její už přes 70 a normálně zvládá pracovat s tabletem, s chytrým telefonem a používá docela běžně notebook, dokonce s Linuxem. Teda ona o tom asi ani neví, že tam má Linux, jo. No a zkrátka se to musela naučit a naučila se to sama. Možná si říkáte, no jo, to se ti to říká, když jsi učitel a můžeš svou maminku naučit. Ale to není pravda. Víte, jestli je něco horšího, než učit učitele, tak je to určitě učit rodiče. Takže ode mě to rozhodně nemá. Víceméně se s tím musela poprat sama. A protože má hodně času a není zbrklá, no tak se s tím zkrátka pere. A dneska úplně normálně tu techniku používá. Tohle video vůbec není pro lidi, kteří si cítí nějak mladí nebo staří. Tohle je vzkaz pro lidi, kteří nezávisle na věku mají obavu začít s online výukou. Protože jestli je něco nejtěžšího, tak určitě nejtěžší je s něčím začít. A možná si říkáte, no jo, to se ti to kecá, když už s tou online výukou máš zkušenosti a když prostě no, zkrátka, asi vám připadá, že možná mluvím tak do větru. Takže, abych vám dokázal, že opravdu to nejtěžší je začít a nebát se, tak začnu u sebe. Je hodně věcí, které umím dobře, a některé umím o dost hůř, a pak jsou také věci, které neumím vůbec a ze kterých mám někdy možná až panickou hrůzu. A rozhodně bych je nechtěl ukazovat někomu na veřejnosti. Ale dneska se teda překonám. Takže jedna z věcí, kterou fakt neumím, je zpěv. Takže zkuste prosím vydržet chviličku mého pokusu o zpěv, abych vám ukázal, že opravdu to nejtěžší je začít. Vybral jsem si jednu ze svých oblíbených písniček. Tak jdeme na to. Když tě někdy zamrzí, že mají jiný víc, tak si honem vzpomeň na ty, co nemají nic. Oh yeah. A když ti cestu přehradí papírová zeď, tak si přines zápalky a pak 3, 2, 1, teď. Oh yeah.
Klacky vzduchem lítají a není skoro kde stát, když se snažíš obarvit černobílej svět. Zbednou barev duhových, když tě vyhání, tak to zkus udělat znovu ze ctnost. Tak vidíte, strápnil jsem se před celým národem. Teď už bude všechno jednodušší. A nějakou online výuku určitě zvládnete taky. Držím vám palce.